Takže stejně jako včera, hlášení ze tmy, koupačka za úplňku úplně skvělá. Nakonec mi ani nevadí, že jsem tady byl sám, nebo sám se psem. Skákali kapři, kuňkali žáby, jednou mi kolem hlavy proletěl dokonce netopír. A napadlo mě, že by se z této úplňkovské záležitosti dala udělat taková tradice. Takže doufám, že za měsíc se ke mně někdo z vás přidá. A ejhle, žiju, dýchám a musím dokonce říct, že mi nikdy nebylo líp. Voda už sice nebyla moc studená, měla nějakých 10,5 stupně, takže je to vlastně něco, jak jsem říkal, už to není úplně otužování. Jo, takže v podstatě bych svoji otužovací sezónu ukončil a popřál bych vám, abyste si užili tuto krásnou, magickou, velikonoční, úplňkovskou noc. Mějte se.